Tak já především musím poděkovat Hubertovi Hubrovi, který je předsedou Asociace bavorských výtvarníků, že nám umožnil v těchto nádherných noblesních prostorách vystavovat naše obrazy výtvarných workshopů Salve. Jedná se o mezinárodní výtvarní workshop, který je v tuto chvíli znám již daleko za hranicemi. A jsem nesmírně šťastná za to, že s Hubertem Hubrem a Vítkem Vavřincem Pavlíkem můžeme spolupracovat již tolik let. A jsem šťastná za to, že město Prachatice v tak nádherných prostorách můžeme prezentovat. Není to jenom prezentace města Prachatice, samozřejmě je to a prezentace těchto nádherných obrazů a je to nádherná nálada. Prezentujeme tady výtvarníky, kteří byli na několika výtvarních workshopech a musím říct, že za to jsem opravdu šťastná. Tato výstava, která skončí v Pasově, budeme se tady prezentovat více jak měsíc, tak ji postupně budeme doplňovat a s touto nádhernou výstavou se budeme prezentovat potom na Národní galerii na Bratislavském hradě. Je zde s námi přítomen i pan doktor Moza a musím poděkovat právě panu doktorovi Mozovi, že nám také umožnil se s těmito obrazy prezentovat. Tady vlastně vidíte, že výtvarný workshop má svůj smysl a je to vlastně noblesa města Prachatice, je to noblesa výtvarného umění, takový náboj, nádherná energie a všechno, co s tím souvisí a já jsem na to právem pyšná. Dá se říci, že Salve vstupuje do druhého desetiletí své činnosti. To znamená, Prachatice představují obrazy evropských výtvarníků a v tomto roce je to podruhé. V té první etapě na jaře jsme byli ve Vídni a dnes je to v obnovené galerii v Pasově a nejsme tady sami. V současné době se tady setkáváme se společností Artem, což je úžasná společnost z Bratislavy, kde jsme také vystavovali a je to vlastně společná výstava, nebo výtvarnice z Bratislavy jezdí i do našich Prachatic. Co se týká této výstavy, dá se říci, že jsme tady udělali takový jasný výběr, přehled obrazů a témat, která za desetiletí činnosti vznikala. Ano? Ale není to konec. Já bych už tady vlastně udělal takový práh nové době, neboť v červenci se v Prachaticích zase sejde 25 výtvarníků a protože jsme celé období minulé věnovali Prachaticku, regionu, přírodu Šumavy a tak dále, tak jsme přišli s tématem, aby výtvarníci udělali jakousi srdeční výpověď, kde mají zázemí, z jaké země jsou, které město reprezentují a především, kde to srdíčko hledá motivy k jejich tvorbě. Tak jak jsem před chvílí říkala, tak velmi ráda ještě jednou poděkuji panu doktorovi Mozovi, kterému vděčíme za možnost, že se budeme prezentovat nejenom jako město Prachatice, ale jako výtvarní workshop Salve a v Národní galerii Bratislavského hradu. A dovolte mi, vážení přátelé kabelové televize, abych z tohoto místa panu doktorovi poděkovala a hlavně, abych mu předala slovo. Pane doktore, jsem velmi ráda, že jste k nám za námi do Pasova vážil dalekou cestu, přes tu velikou nepřízeň počasí a velmi ráda vám předám slovo. Ďakujem pekne, ďakujem. No samozrejme sme šťastní aj z Bratislavy a zo Slovenska, že sa môžeme zúčastniť tohoto veľkého projektu. Považujem to za veľký projekt, lebo podporuje umenie, rozvíja umenie a navyše korí sa umeniu a jeho významu a jeho dopadu pre spoločnosť a práve pre tú dnešnú spoločnosť, ktorá umenie potrebuje viac ako kedykoľvek predtým. Chcel by som povedať, že kontakty nášho združenia Artem s mestom Prachatice a tentoraz aj s výtvarníkmi bavorskými a s Pasavom sú veľmi šťavnaté a veľmi živé a toto milujem, lebo v podstate remeslo je remeslo, ale tá duša, čo dáva umelec do obrazov a čo dávajú aj ľudia, ktorí niečo organizujú do tej práce, to je niečo úplne iné. To je hodnota, ktorá je ničím nenahraditeľná, ktorá vlastne vytvára nielen priateľstva, ale vytvára aj tú atmosféru a tú kvalitu, o ktorej hovorím. Výstava je krásna, výstava je nádherná a dovolím si povedať, že
Výstavu jednotí jedna základná myšlenka, to je humanismus. A ten humanismus, to je slovo, ktoré by sme mali vážiť každým dňom a každú hodinu viac a viac. Ďakujem pekne za slovo a moc, moc sa teším. Pozývam do Bratislavy, jak som povedal, a tam budeme pokračovať v našich tvorivých rozhovoroch a tvorivých projektoch. Ďakujem pekne. Tak jsme tu měli poslední výstavu, kterou když jsme odvezli, tak se přihnala voda, v které tyto prostory zatopila. Takže na nejvíc příslovečné je to, že jsme zase my ti, kteří toto po té rekonstrukci odbírá. Jinak bych chtěl poděkovat za tu skvělou dlouhodobou spolupráci, kvůli které tady jsme se sešli. My jsme se tady sešli při prezentaci projektu Salve, pokud teď mohu mluvit za Salve Prachatice, které je výtvarným workshopem, které již má 12-letého trvání. A chtěl bych poděkovat pánům, kteří u toho byli, protože Vítěz Pavlík, který tady po pravé straně, a Hubert Huber, bez nich by to prostě nedělo. Byl to nápad, který se zrodil společně a který již 12 let má svého trvání a plody, jako vidíte tady kolem sebe. Každého toho workshopu, který tady byl, jsem skutečně byl. S těmi umělci jsem strávil mnoho a mnoho času na různých výletech a podobně, povídal jsem se s nimi. A zjistil jsem, že oni koukají umělci na svět trošku jinýma očima. Že umí přenést to, co vnímají, na to plátno. Je to něco z duše. A to je to, co mě oslovilo a co mě oslovuje dodnes. A jsem moc rád, že takový projekt může být město Prachatice jeho nositelem dál k ruku. Poděkovala lidem, kteří jsou s námi, kteří s námi plní ty nádherné sny, které máme a kteří se podílejí na té nádheře, na té nádherné energii, na tom nádherném náboji. A přeji vám krásný kulturní zážitek a přijďte i k nám do Prachatic. Já jsem se na to hrozně moc těšila.
Velké poděkování, dámy a pánové, tento koláč upekl pekař z Prachatic, pan Vaňa, kterému velmi děkuji a děkuji také jemu týmu, že jsme mohli tuto nádheru přivést sem do krásného historického města Pasova. Dámy a pánové, tento koláč je nesmírné poděkování za dlouhodobou spolupráci a věřte, že teď v tuto chvíli z velkého srdce ji předám právě Hubertovi. Před kamerou jsme si pozvali i pana Huberta Hubera, předsedu Svazu dolnobavorských výtvarných umělců. Ja, das Projekt Salve Prachatice ist für mich eine wunderbare Möglichkeit, dass wir die Künstler. Projekt Salve Prachatice je pro mě krásná příležitost představit umělce po celé Evropě. Jsem samozřejmě velice rád, že můžeme tento projekt dnes představit v Pasově, v mém rodném městě. Jsem velice rád, že funguje spolupráce s jihočeskými umělci, že my můžeme německé umělce posílat do tak krásného města, kterým jsou Prachatice. Und mit den Künstlern aus Tschechien und aus ganz Europa Projekte umsetzen können. Jsem velice rád, že se tyto navázané kontakty rozvíjejí a za to patří velké poděkování především panu starostovi a celé radě města. A je dobré, že spolupráce se neustále rozšiřuje, jako například teď o umělce z Bratislavy. Já věřím, že tato spolupráce přeshraniční bude pokračovat i do budoucna, že uspořádáme ještě celou řadu přeshraničních projektů, především za pomoci Víta Pavlíka, mého osobního přítele. Und wir werden auch in Passau wieder eine Ausstellung organisieren im nächsten Jahr. Druhá otázka směřovala k průběhu dnešní vernisáže. Es war toll, dass heute in Passau so viele Kolleginnen und Kollegen aus Prachatice und aus Bratislava hier waren. Na dnešní vernisáži bylo skvělé, že se jí účastnilo mnoho umělců z české strany, ale i ze Slovenska a také z Pasova. Jsem rád, že zde byla paní starostka a také vedoucí odboru kultury. Společné dějiny, především Zlaté stezky, obě města spojují a já věřím, že budou pokračovat prostřednictvím současného výtvarného umění. Děkuji. Já jsem skutečně rád, že se nám podařilo uspořádat výstavu v těchto krásných prostorách Pasovské galerie, která je znovu otevřena po záplavách. Samozřejmě ta rekonstrukce trvala velice dlouho a my jsme velice hrdí, že můžeme tuto galerii naší výstavou Salve Prachatice a také bratislavských kolegů otevřít. Je to překrásný prostor a myslím si, že se jedná o jednu z nejkrásnějších instalací, kterou s touto výstavou máme, protože obrazy krásně korespondují s architekturou a ty prostory, které tu jsou, dávají vyniknout každému uměleckému dílu zvlášť. Pokud se vrátíme zpět, tak pochopitelně jednotlivé roky Salve přinesly i různá témata, o tom už jsem hovořil. A dá se říci, že vždy, když jsme vystavovali, a těch výstav byla celá řada, už jsme o tom hovořili, byly to Itálie, bylo to Francie, Rakousko, bylo to Slovensko, byla to třikrát Praha, tak vlastně to byl průřez, který navazoval na naši historii, na naše krásné město, dá se říci na takovéto zázemí a fluidu města plus velké osobnosti. Ať už je to Jan Nepomuk Neumann nebo mistr Jan Hus. No a pokud to srovnám, tak pochopitelně bylo potřeba zde v Pasově vystavit jakýsi průřez. To znamená, setkáváme se tady nejen s tou naší krásnou renesanční minulostí, ale setkáváme se i s osobnostmi Husa, setkává se Jana Nepomuka Neumanna, který, jak víme, v letošním roce má 40. výročí svatořečení a k jeho poctě jsme otevřeli v novém klášteře Boroměk samostatnou galerii, kde je vlastně 20 obrazů z této akce, z akce Salve, a myslím si, že to je jedinečná záležitost. Tak samozřejmě počasí dnes bylo takové, jaká bylo, všechny nás překvapilo. Já jsem měl obavy, že se do Pasova vůbec nedostaneme a už jsem vymýšlel itineráře, jakým způsobem vůbec tuto akci dotám do zdárného konce. Myslím si, že ten nejhorší, ale zároveň ten nejlepší by byl, že bychom přijeli těsně před vernisáží, ty obrazy rozestavěli a nechali je opřené o zeď, protože samozřejmě tu vernisáž jsme nemohli nechat si ujít. Ale nakonec se vše podařilo, dorazili jsme včas, všechno jsme stihli a
jsem rád, že to takhle dopadlo.